zabal. Začí, začí, pojď sem. A ke startu se připraví žáci D chlapci. 6 závodníků pojede v finále. Adam Brada, Jan Jirák, Martin Kučka, Samuel Šulc, Tomáš Šíma a Aleš Polidor. 3 zástupci našeho týmu KSB Benát Jenny Zero. Takže chlapci mají před sebou závod na jedno kolo. A tak jsme na to startoval s číslem 338. Jan Jirák, Royal Team Stars z Praha. Adam McBrana, 15 na druhém místě. Číslem 209, Martin Kučka. A Samuel Šulc se dostal už na čtvrté místo a souboj o první místo. Royal Team Stars z Praha, Jan Jirák, Adam McBrana, 15 na druhém místě, třetí místo Martin Kučka ze Šťáru a na čtvrtém Samuel Šulc z Benátky. Ale ještě v finále žákynice Final in the Category, žákynice Overslide CZ. Enike Barány, KDSG, Rebeka Vančo, Vančo, Tata Váňa. Tak. Míša Popová na druhém místě, Míša přistala suma. A Míša Popová se snaží. Už máme jenom 50 metrů od cíle. Kuty Gurčky, Míša Popová. Míša Popová se ještě snaží, ale to druhé místo. Kuty Gurčky vítězí. KDSG Maďarsko. Martin Horák, Roman Majkus a Aleš Polidor, to je první dvojice. Toto pozadí, poslední kolo. Roman Majkus vítězí. Martin Horák na druhém místě, Aleš Polidor, rukama na zádech, na místě předním. Hezky, český vedle sebe. Paní Korvasová vítězila a paní Bělová na místě druhé. Poprosil všechny účastníky štafet, aby přišli do prostoru startu, kde se rozvidí všechny potřebné informace k průběhu závodu a k jeho pravidlům. Ukončete rozblosvení, ukončete, stop! All categories, relays, please come to the start line for the information about the races. Takže já bych poprosil, první štafety pojedou žákyně C a D, štafety KDE Seget, bruslařky RTS Praha, Supermix, Sokol Běchovice 2, TD, KE, KDE Mix a ostatní, prosím opuste dráhu. Nezměte si někde, ale seďte, jo? Holky, musíme být tu se. Máme
Připravte se. Čepičky už k nám dojíždějí do cíle. Modré čepičky jsou v cíli světle modré. Tmavě modré jsou v cíli. Žluté jsou v cíli. Ještě kolečko zelené a černé dojíždí do cíle. A poslední štafeta, Benátek v zelených čepičkách. Adámek Brada, Aleš Polidor a Samuel Schulz, nejmladší štafeta, dojíždí do cíle. Výborně, kluci. A zelený stop. Benátky zatím na prvním místě, 5 kol do konce. Další předávka, 4 kol do konce. Dominika Cimandová, Benátky, Kateřina Kajnová, Modřany. Polidorová, Adela Šímová, Kristýna Kuniková, Eva Holcová, Anna Sebášková a Kristýna Pánková. Tam je to fakt pomalá. Já ti ukážu, kde je Linda, jo? No já ji poznám. Díky. Ona je to a musím tady. Teď asi pan trenér radí. To je fantastické. Jo. Fantastické. Linda! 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 Na čtvrté místě, na sedmé je tam Polidorová, už dojíždí vedoucí trojici, 4 kola do konce. Linda!
pomalá. Připoval do konce. Kristýnka Pánková, už musím počít dál dva žlutá okolo. Kristýnko, konec. A Karolina Čeková v nájezdu do posledního kola. A Vita Pojdová dojíždí na místě čtvrtém. Samuel Žul, Tomáš Šíma, Aleš Polidor. Také jdeme kluci, tři kolečka, 500 metrů. Honza Jirák. Na prvním místě Adámek Brada, Benátecký na druhém místě. Martin Kučka se ždáru nad tázou a zatím na místě třetím, dvě kola do konce. Adámek Brada už je na úrovni první pozice s Honzou Jirákem. Samuel Šulc, náš závodník na čtvrtém místě, také Aleš Polidor na předposledním, drží pátý místo Alešek a vytvořil si náskok a nájezd do posledního kola. Adam Brada, první místo, Honza
Jirák, zatím druhý. A hned za tím Martin Kučka a ještě Samuel Šut, kterou utočí na medaily. Poslední půlkolo. Adámek hrana s velkým náskokem. Sjede pro první místo Benátky. Druhé místo. Honza Jirák, Rolotin Stars Praha, třetí místo, Martin Kučka, Dana Sázlovou, čtvrtý místo, Sam Šout, Benátky. Na dalším pátém místě dojíždí Tomáš Šíma z Kladna a Aleš Bolidor, nejmladší z této šestice. Jako jediný ročník narození 2009, ostatní jsou 2008, dojíždí na šestém místě. Já teď nevidím Lindu. Tady je v druhé řadě. Cože? Je asi v druhé řadě. A tak je důvod, je písaná je to. Jeruk, Sandro, méně, tak méně, Sandro! Kiki, pílu, hojeď! Jeď! Tak mě. Ty. To nám rozpráhli po celé hráze. Gato, fogd meg őket, te menjetek azért egy picit, mert a végén bedugunk. Menjetek gyorsabban egy kicsit! Gyönyörű csajok! Výborně to tím! Gato van, eh? Eru, pověs se za někoho, až to chtěl nevrát. Vy se jim myslejte. Tři kolo do konce, stále trojice maďarských závodníků na čele. Katának is kialakítani. Na nem, hát látod, hogy nem mennek el. Egy a kormény, rád olyan.